panečka? Ne? Ještě je důležitý na detektní zadníkou. Ještě dobrý. Tak. Je. A to je dopředu se nakloň. To je, ale to nesmím přece, ne? Ježiši. No, ale teď jsem někde zasekla, jako. Jo, přední na kolečko mám. Nechce se dostat do škola. Super. Vy jdete po širu? To zvládne, jo. Řekl taťka v hlavě, světelná lavina, takhle nám každý den začíná. Proč mám doma sedět, když venku je svět? Pojedeme pěšky spolu tam a zpět. Já se úplně stydím. Už nikdy neskoušel předtím a myslím, že dobrý. Jdeme na to. Třeba na tuhle část, na tuhle pasáž bych si zvyknul. Jo, na tuhle pasáž, jo. Rychle. Dobrý den. Mohli byste mi pomoct? Vytlačit jenom do kopce. Počkejte, já jenom odbrzdím. Až na konec. Musíme si umět i o tu pomoc taky říct. Spadne. Dobře, jak jsme zatačili. Tady zatáčka, tak... Teď jsem se docela lekl. Ne, nebo já se to kontrolovala. Teď napotíš se. Ustavila jsem. To trochu bolí. Tak já mám jediný svol, který mě bude bolet. Asistence jsem důvěřoval částečně. Částečně. Měli jsme chvilky, kdy jsem si nebyl jistý, jak to dopadne, ale samozřejmě ta důvěra je důležitá. Já to neozvednu. Tak je na pořadě, jak se vyjdeš. Tohle nevím, jak dopadne. Já držím taky. Překonáváme sami sebe. No oba, já oba. Jsem bojuju s pocity, že bych měl se vstát a vozík vytlačit. Současně provinění, že jsem to neudělal. Co jsem si tak představovala, že to bude trošku jednodušší. Asi ty, to je možná i tím terénem, ale vůbec tak celkově mít na někoho zodpovědnost a celou dobu ho držet. Není to jednoduché vůbec o toho druhého se postarat. Není jednoduchý dělat asistenta, prožívat vlastně veškeré životní situace ve dvou a za sebe musím říct klobouk dolů před lidmi, kteří to dělají, kteří to dělají dobrovolně a prostě chtějí tomu druhému pomoct. Všechna čest. Musím říct, že tu vycházku, co jsme šli, bych nerad absolvoval pomocí vlastní síly, protože to by bylo opravdu těžký. Pomoc asistenta byla výrazná. Půlde je světlo a půl netma. Vesmírná klika tenhle rytmus má. Každý má svou radost i svý trápení. Jednou táneš káru, jindy sedíš v ní. We'll be right back.